Dnešním hostem podcastu u Kulátého stolu je Pavel Moric, coach, lektor, mentor a jak se sám nazývá, také ninja osobního rozvoje. Ahoj. Ahoj, Pavel. Ahoj, ahoj. Co je ten problém dnešní společnosti, že spousta lidí není spokojená sama za sebou? Já nevím, jestli to je problém jenom téhle doby, jestli jako před 50 hmm. lety jsi jako že lidi byli hrozně našláplí a happy a nevěděli, kam dát úsměv. Ale Možná myslím, měli jiné starosti. No, no, no. Já myslím, že hodně tomu přispělo to tempo, který se tak klišuje, furt jako opakuje, že ta doba je rychlá, rychlá, ale fakt, když objíždím ty firmy a dělám pro ně nějaký akce a oni chtějí furt jako překonávat ten minulý rok, tak a chtějí to po mně 12 let, nebo to, tak, tak si říkám, jako, kde asi jako budem. Takže ten tlak na to se zlepšit, vyrůst, přidat, překonat sebe před rokem, ten dělá hodně. Velký nároky na sebe, všechno vlastně těma technologiemi je umocněný, takže všechno jako si se, se dá urychlit, tak v tom si myslím, no a ty si tě udělali hlavně to, celý ten dopaminový trošku jako šit, že ty vlastně si na TikToku za 10 vteřin šňupneš nějaký tohle, na Instagramu vidíš všechny kulturisty a všechno holky, tohle hned jako vlastně výsledky těch jejich aktivit, dobrých podcastů, všeho a to zase vyrábí nějakou frustraci, jako, já bych chtěl taky, ale nechtějí se jim pak dělat ty procesy. Um, do toho spoustu jako generačních vztahových věcí. Teenageři se vlastně teďka předhánějí, kdo má jako víc prášku na deprese a jaký typ. Všech vlastně, když rodiče někteří vlastně úplně jako jsou třeba trochu víc pohodlnější, tak tablet a dítě se s kamarádi, já nevím, ve dvou letech hmm. a tak jsem, rodiče mi za to říkají, no počkej, vole, uvidíš, až, a já to ne, ale ptáš se, tak říkám jenom, co všechno jako nabídla tahle doba, možná co před 50 lety, ne. Takže tempo, technologie, děti vysmažený a my taky, my chvilku nevíme, hmm. co se sebou, a na mobilu, že jo, to prostě jako, jo, jo. kdo dneska jako nejde na, s mobilem na záchod, tak je jako divný a tak dále prostě. A další a další jako věci. No a pak ještě to, že se vlastně trošku ztratilo, kde je nějaká pravda, protože tady najednou tenhle zdroj říká tohle, na 50 zdrojů, který ti říkají, co je nejlepší, co je dobrý, která společnost na výrobu tamtoho, tamto, který finanční poradce, který coach, to jako vlastně jako vyznej se v tom. Jo? Takže vlastně takový jako chaos i v tom informativním světě. A tedy, ale uh, tak tohle mě jak napadlo jako z první. No. Hmm. A je pravda, že tady s Martinem, když jsme se předtím bavili o tom, před začátkem rozhovoru, tak ty sociální sítě nás napadly určitě taky, že to musí být jako obrovský problém právě. Obecně asi i ta globalizace, že vlastně člověk teď přes internet vidí na druhé konec světa a nemusí se vlastně hnout ze svého pokoje a, nebo to ale co a, může být být? a může porovnávat no. jo, vlastně jo, jo, lidi, jo, který, jo. který podobně žijou, ale, ale líp a vlastně se s nimi srovnává. No, takže. Takhle, takhle, takže srovnávačka. Uh, no a celý někdy vlastně, nebo já řeknu celý, ale jako většina reklamního průmyslu vlastně postaví tu věc na tom, že mm, no to má velký příběh vlastně, jo, když uh, ty rodiče nemají trošku čas na to dítě, nebo to berou takovou jako horkou jehlou, nebo hodně jako studenou je tam takový studený odchov, tak to na tom dítěti se to nějak propíše, ono si třeba nějak nevěří, nebo to nějak kompenzuje. Tohle dítě si nepřipadá dost dobrý a pak reklamní průmysl ti na to nabídne krásné věci. Co udělat pro to, aby se cítil líp od kartáčku na zuby, holení po, jako jaký můžeš mít, nevím co, krém prostě, osušku, kde máš nakupovat, kde nemáš. A tohle to všechno, a každý rok se vydá nová kolekce něčeho, co je ještě ultra 9632. Prostě Gčko musíš mít, abys byl cool, dobrý a tak dále. Všechny limitované edice, mobily, že jo, každý dva roky. Hů, a takhle to vlastně jede, ten konzum, šílený. Tam se vůbec neléčí problém toho, že se jedinec připadá nedostatečný nebo není úplně sem se sebou pak jim sociální sítě nabídnou, jak vypadají pořádně namakaný kluci a holky, že jo, prostě. Uh, no a je, je to vlastně jako na světě, takže ti tě, těmhle jako trošku zraněný společnosti se pak dá jednoduše prodávat a jednoduše se s ní vlastně dá jako taky hejbat. A je větší problém těch sociálních sítích přesně ta komerce, že tam ty firmy dávají ty reklamy na ty produkty, potřebuješ tohle, potřebuješ nový mobil? Nebo ti samotní uživatelé, že tam ukazují jenom část toho svého života a samozřejmě tu nejlepší, protože nebudeš tam dávat, teď mě vyhodili z práce, teď se mi nedaří, dneska vypadám hrozně, jasně možná to tam někdo dává v rámci nějakého trendu, nebo protože prostě i tak, jde věci tam sdílí, ale většina lidí tam ukazuje to nejlepší, mám něco nového, tohle se mi povedlo, jo. dneska vypadám skvěle. Jo, ale oni to někde obkoukali, jo. Hm. To znamená, my už jsme to poopičili po tom, co někdo dělal, takže my, my jsme jako se, mm, uh, my jsme jako nevymysleli myšlenku, že to budeme dělat takhle. Uh, ty si přišel poprvé na Instagram nebo na Facebook nebo někdo před lety a začal vidět, jak se profilují tví podobný vrstevníci, někam si se zařadil a začal to podvědomě nebo vědomě dělat podobně jako oni a hotovo, to jako je šablona, která je vlastně jako daná. A jedno tvoří druhý, že jo, to potom už, to, jestli jste viděli ten dokument, já nevím, na Netflixu, sociální média, nebo... – Social hmm. Dilema. So, Jo, social dilemma, tohle, hmm. jak ti říkají, jak je to promakaný systém hmm. na to, aby že o to za chvilku vědí jako všechno, je. a tak dále, tak myslím, že to někam směřuje do nějakých rozměrů, že budeme velmi jako kontrolovaný a hlavně bez nějaký opravdu svobodný volby, protože budeme napodmiňovaný všema těma věcma, který už jsou dávno zažraný pod kůži a ty se nemůžeš o tom jako rozhodnout prostě, protože ten tvůj emoční návyk nebo chuť po dopaminu nebo jakýkoliv věci už dávno jsou v tobě jako nainstalovaný hmm. a ty vlastně jedeš, ale říkáš, ale ale já jsem svobodný, víš, těm klukům, ale já jsem svobodný, já si můžu vybrat, ale uh, dokázal bys dva dny být bez mobilu, říkám, no jako, proč bych to dělal a už plně šahaj po mém nejdůležitějším hmm. kamarádovi a to je mobil prostě, jo. Takže no, tak a další téma jsou vlastně závislosti nejrůznějšího typu, tady vlastně nikdo nemá problém s alkoholem, akorát, že si dám prostě akorát, večer všichni. dvě, tři piva, jinak jsem v pohodě, ale bez nich se cítím nějak divně hmm. a to, no, takže máme toho hodně. – A jak ty to máš osobně se sociálníma sítěma? Hlídáš si to třeba, aby si tam nebyl moc dlouho? – Jo, já si dávám bylo? půsty normálně, já jsem třeba od 17. dubna do 17. října neviděl film jako telku. Neviděl jsem půl roku, jsem řekl, hele. Jako televize jsi nepusil? Ne, nepustil jsem si žádný film, jako jo, v kusku, Netflix, nic, nic. Ani video na YouTube. Nebo... To, jsem, to jsem měl malinko, že třeba jsem měl čtvrt roku, že nic, a pak jsem si dal 20 minut, ale já potřebuji žít v týdle realitě a přírodu a další věci. A hlavně mě zajímá, co se uh, víc se mnou stane, když uh, se nenechám jako pohltit tím online světem. A ono, když se takhle zapustuješ... jo tak oni zas v obživnou knihy, jo. Protože oni ti začnou ty věci chybět, tak potom je knížka a ta představila se znovu zas nahodí, ježíš Maria, aspoň tohle to, jo. Jdeš venku a vidíš, jak si to rozdávají brouci, je, to je zajímavý, protože prostě si neviděl, jako tel, a, a, to je zajímavý, jak to jako občerství, tahle dopaminová dieta, jako ty standardní věci, nad kterými dneska tam mládež, nebo ty tady řekl, no strom, no procházka, vole, nic, vole, půjč mi to. Dneska, když jsou lidi spolu na lavičkách nebo v obchodákách, tak já vidím, jak oni jsou takhle jako zombíci úplný. Jo. A pak jenom, hele, to jejich interakce. Hele, kámo, čum. A takhle jako udělají, jako, tak to je jako smutný. A tohle je zajímavý. A končí to tím půstem? Jako, že si řekneš, teďka půl roku prostě nebudu koukat a pak se vlastně vrátíš do toho, Běžnýho života, že zase začneš koukat normálně. Nebo se ti změní ten život po těch šesti měsících, že zůstaneš. Jak to, já můžu kýžek. mluvit ten o sobě. No, ale to je no. jako dobrá otázka, ale myslím si, že můžeš na tom trochu vystřízlivět a začít si ordinovat nějakou novou míru, která bude jako zdravější. Můžeš do toho klidně napálit zpátky, dáš si půst od čokolády a pak sežereš tabulku denně. To to je jako jedno, ale možná něco v tobě, tak co se jako uzdraví, pak řekne, hele, a potřebuješ toho tolik, nebo hmm. nebyl fajn radši s klukama ten tenis, nebo jít dělat tohle, nebo a tak dále. Takže já můžu mluvit jenom o svým jako příběhu, samozřejmě ty recidivy, že si lidi dají půst vodničů a pak do toho skočí naplno, je mraky, ale mě zajímá mít tu volbu, že mě to nevovládá. řeknu, hele, Pavlíku, měsíc bez telky, jdeme, pojď. Ale ono, ten čas, který ti vyvstane, když nemáš ten mobil, tam máš tu aplikaci, která ti ukáže, jak se tři hodiny, jo, Jsi byl na mobilu, jo? Tak co se stane s tvým životem, když ty tři hodiny dostaneš od Pána Boha? Tady, Patriku a Martine. Hmm. Co budeme jako dělat? Jenomže ty to nevyzkoušíš, protože jsi zapřažený v tom provozně organizačním životě, děláš si tady rozhovory, dělá tohle, jezdíš, máš nějakou rodinu, nějaký dítě nebo něco. Někdy si to obhájí, že to je v rámci práce, že to je prostě, že si to zasloužíš. No ten tvůj diář se podívejte, jak to máte naplánovaný třeba jako vy, jako, že, jako máš, tam, máš, tam, prostě příští den volno, – To ne, No, je to, je to takový dost jako daný a tvíraní rituály jsou taky dost daný. Jako, hmm. Jak to bylo dneska ráno? Překvapil jsi dneska sám sebe, co? Bez divočák? Ležel si v postýlce a zeptal se hmm, co pro sebe dnes udělám hezkého. Nebo, to, nebo tě vdechlo zuby, toaleta, něco, úprava, snídaně, postaru, fitko, něco, prostě klasika. Hmm. A v, v, v tomhle tom jako uh, robo krysím jako závodě toho provozního života se dá prostě normálně jako schnít. A tady tady to tik, tak, tik, tak jede ten čas. A tak je to, ty lidi jako jedou, vuf, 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 vuf. asi jako neuvědomují, že z téhle videohry jako nevyvázněm jako živí. A to lidem říkám, že. Hmm. Ale tak to podle mě je hlavní problém, když lidi dělají vlastně něco, co ani jako nechtějí. Typu chodí do práce, která je jako nebaví. Samozřejmě ne každý si může dovolit dělat práci, která ho baví. Často musíš třeba si v situaci, že někoho živíš, jo. tak prostě to nejde asi jako opustit tu práci, která hmm. tě nebaví. Ale to si myslím, že je pak jako to horší, než když máš plný ten diář věcma, který tě vlastně baví. Jo, ale jak jsme se bavili na začátku, i dobrých věcí umí být moc. Já mám někdy jo. tolik jako těch zakázek, že vlastně pak jsem, nebo teď mám takový podzim tučný, jakože vlastně tam trochu jako musím vybojovat si nějaký chvíle. Ale bym přišla, prostě je, přišla surfařská vlna, tak já na ní jako jedu. Dobrý, ale uklidníme se v únoru a březnu, aby mm. jako, a tady nejsem jenom proto, abych dělal dobro pro celý jako veřejný svět, ale taky, že mám nějak taký svůj úplně private jako život, který hmm. potřebuje taky prostor. Jo, jenom si ještě neřekl, jak to máš teda teďka s těma knížkama. Jestli jsi je teda zařadil a trošku Netflixu, trošku kníže, jo, jo, se to změnilo. Takže protože jste mě nachytali v premiéře, že už tři dny se mohu dívat <laughs> na film, tak večer trávím jedním seriálem, prostě 60 minutovým a uh, mám vlastně docela dlouhý jako meditace nebo nějaký rozjímání. Často si vlastně jako píšu klasika, ne do kompu, ale nějaký zápisky, a knížky teď čekají, ale baví mě si psát nějaké jako postřehy. Právě když chvilku vytvoříš chvíli a překonáš pětiminutovou nudu, tak si můžeš někdy napsat, co ti jako napadá vlastně, co cejtíš. Co já už jsem možná trochu zkušenější, že jenom m, chtěl bych jít k lednici, tak si nenapíšu, chtěl bych jít k lednici, ale přichází tam nějaký jako nápad Uh, mám nějaký aktivity před sebou, kterým já potřebuji věnovat nějakou jako pozornost. Mám přednášku o odvaze, tak se zabývám odvahou trošku jako jinak, než to ta společnost zná strachem a odvahou a vůbec tím, proč lidi nejsou odvážní. Takže nad tím důmám. Takže teď jsem spíš takový psací, než čtecí, jako verzi. Nebo Ale i to se dá zařadit do práce, že jo? Když se vlastně připravuješ na svoje přednášky, za které stáváš zaplaceno do své práce, tak vlastně se dá říct, že takhle u toho rozjímání pracuješ. Jo. Protože jo. vlastně si připravuješ věci, jo. podklady na přednášku a tak. Jo. A, baví mě zkoušet ty věci jako na sobě. Některý, když právě i třeba lovím nějakou inspiraci, že se ptám jiných lidí, nebo někde na mě vyskočí nějaký typ, tak jsem takový ten, že si to chci hodně jako zkusit. Mě to jako zajímá, protože my můžeme přehazovat vidlema ty moudra, co jsou na Instagramu, ty citátky, u kterých se můžeme dojmout. Je to je zajímavý, zajímavý těch je prostě stovky, tisíce, miliony. A já říkám, já mám v prezentaci takový citát prostě o odvaze, výborný, čteš to a úplně koukáš a říkáš, hm, to je dobrý chlap, který plave mezi žralokama na takový loďce, tam nějaký heslo. A já to v té prezentaci mám úplně zbytečně. Já to říkám tomu publiku, tohle tam mám úplně zbytečně. Že oni pokejvou tou hlavou nad tím citátem, říkám, to je dobrý. A říkám, no a co? Co s tím jako uděláš, že to tam mám? Já se, já se snažím, aby lidi uměli využít, že když něco vidějí, jsou u něčeho, jak to přetaví v nějakou dobrou zkušenost nebo něco pro sebe, a ne že jo, jenom, že to sežerou a nic a řekne jich mysl další. Hmm. Jako, jak, co, co, jak budu pracovat s tím slidem, když jsem se dozvěděl takový moudro, u kterého jsem řekl, to je hezké. A, a tím to končí, jo? řekl to je hezké. Že nikdy, ale to je jako trenerský jako nějaký mod, něco je hmm. fakt jenom hezký a stačí to. Ale jsem trošku zvyklý z toho těžit a učit ty lidi těžit z toho, když u něčeho jsou, jako prostě. No a uh, na základě toho, co jsi říkal, teda, že si dáváš nějaký tyhle ty půsty, kdyby to chtěl někdo vyzkoušet, naši diváci, posluchači, co si z toho teda mají odnést a co má být tím výsledkem toho, že si dám půlroční půst, že nebudu koukat na jo. sociální média, co ne, že si dám od půl roku od Instagramu pryč. Uh, co, jste... mi to, co, mi, to, udělá, co mi to, v čem mi to pomůže? Um... Tady uh, mám zakázaný, jak říkal na začátku, odpovědi ano a ne, viď? a jsem říkal, a co nevím? Nevím je dobrý, ale tady bych použil takový příjemný nevím, který vysvětlím. Já vlastně nevím, co se stane s Patrikem a s Martinem, když přestanou rok se dívat nebo půl roku na YouTube nebo na telku. A to je právě hrozně zajímavá zkušenost, že ty nevíš, co se stane s touhle unikátní bytostí, když na to přestaneš koukat. Co se s tebou začne žít za proces? Ono jarda a kamila to budou mít zase jinak. Jarda bude mít okousaný hmm. nechty, kamila bude alkoholička, protože prostě to bez telky nevydrží. A nebo třeba bude chodit, začne běhat, jo? nebo bude chodit objímat stromy. Ale to je právě to zajímavé, že když si něco zakážeš, co ten tvůj systém, ta tvoje dušička vymyslí jako náhradu, po čem vlastně šáhne něco v tobě může zkontrolovat, jestli to šáhnutí je OK, anebo je to nějaká jako nezdravá kompenzace, která prostě uh, se zase vyboulí někde jinde. Ty půsty právě dělají to, že se tam potkáš trošku jako se svojí silou nebo slabostí. Já říkám chlapům, hele, nevím, nečum na porno, nehoň, prostě takový jako různý, mám jako výzvy, vždycky, um, to, a, jako, a, co pak bude? Říkám, no právě, to se dozvíš potom týdnu, potom měsíci. Jako, nebo ne, nedej si tři dny prostě jídlo a pij vodu s citrónem, nebo nevím, něco. No a jako proč bych to dělal? Říkám, proč bys to dělal? Uh, protože to, jak to děláš vždycky, to znáš celý život, ale tři dny se nedá týdlo, tvoje tělo začne mít jinou náladu. Ty budeš mít jinou náladu. Přijde jako příval velké energie, taky přijde velký propad. A tam se ukáže, jak ty se s tím vyrovnáváš. Jestli umíš být přítomnej takhle, takhle, nepohodlí. Takhle, takhle sedíš na gauči a já mám hroznou chuť, chlap, já víc si. Hm? Tak se jak malý a ono tě to táhne k té lednice, nebo zůstaneš takový malý gladiátor na sedačce, který, sedu na tebe, nejdu k lednici. Co tam máš dál? Nebo ti špatně od žaludku, z hladu. Sedím tady. Ono se ten boj děje vevnitř, hmm. no nemusíš máchat nějak rukama hmm. a mečíkem. Jo? A to je, to je zajímavé. A tohle to třeba kor mužům někdy chybí se potkávat trošku s nepříjemným. Jo, oni jdou ve fitku a běhá, a dává si někde do huby a já chápu, že to je, že to má svědě, že to je náročný, ale ta psyché myslím, že umí zavařit jako kolikrát. Jako velký, jako pekla. Hmm. Ty máš přednášku na téma strach a ten nejčastější strach, co lidi mají, tak je z vystupování na veřejnosti, zmluvení na veřejnosti. Hmm. Kde podle tebe vzniká? Hele, jako napadá mě, když jsi ve třetí třídě a učitelka tě vytáhne a strapní tě. To myslíš si myslíš? no, jako, a ono to samozřejmě mohlo začít daleko dřív, když nějaká autorita nebo nějaký prostředí, v kterým se jako vyrůstal, ti vlastně jako naloží, když ty máš nějaký projev. Ono to může být uh, klidně, že jsou tam dva lidi a oni zasuplují to, že to je na veřejnosti, no. nebo že tam byl někdo cizí, kdo tě no. spražil za to, že ty si něco řekl. No. Něco v tobě si to zapamatuje a řekne, tak tohle nezboží nebrat, no. protože u toho se pak cítím takhle. Takže je tam jenom tato jako vyhybka. A to, jak se to rehabilituje někdy, velký proces. Ono to trauma vznikne za pár vteřin, ale ta rehabilitace někdy může trvat klidně i jako roky. Záleží na intenzitě toho zranění. A řešíš i tohle? Se svým jo, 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 jasně, tuhle tu polohu. Uh, je, myslím, že to je velmi důležitý a to, co je v tom procesu uzdravování sebe uh, takový velmi hodnotný je, že tě vůbec někdo v této době poslouchá jako jenom šáhněte, kdybyste se měli podívat do svého okolí, jenom jako vy dva, nebo vy tamhle, co následujete. Jestli máte ve svém okolí člověka, který si udělá čaj s tebou, sedne si a fakt se objeví bez časí a je tam úplně pro tebe. Ne po dvou minutách, že ti říká, jo, to jsem zažil taky a začne čumět na mobil, nebo ti začne radit, ale se objeví takový bezčasí, že ho fakt zajímá, jak se máš, v jakým si období. Co prožíváš, jak se máte, jak vy se spolu máte a někdo u toho je. A ty úplně, ten nedostatkový zboží. A někteří lidi pláčou, když se je na to ptám, že si uvědomí, že nikdo takový není. Že všichni jsou zaměstnaní sami sebou, oni ti chtějí něco hmm. říkat. A když lidem vůbec nabídneš nějaký prostor, kde oni můžou mluvit a jsou slyšený, tak to je vůbec stupenka do nějakého procesu, že jsi vlastně jako důležitý, že někoho zajímáš, jako, ale skutečně než jako, no, jak se máte? Dobrý vy, no jo, já jsem taky dobře. A tohle to většinou zažíváš někde u na návštěvě u prarodičů, že jo? Když ta babka si opravdu sedne s tím čajem a teď jako fakt poslouchá, protože ona nemá ten mobil, nemá, nemá ty sociální sítě, že jo? jo. A nekouká do něj, ani by jí to nenapadlo, no. Co on, přece si s váma, nebude, přece si před tebou nebude číst jo knížku? To jo. Zároveň nevím, jestli naše babičky mají ten skill, že vlastně jako a nechat tě opravdu jako domluvit, nebo ti do toho neříkají. a to jednou pochopíš, a to se děje každýmu. Na vesnici se krade, no jo, o to musíš vydržet, že to takhle ženské maje, že vlastně někdy do toho začnou, protože jsou to prostě babičky, začnou do toho pouštět tyhle věci, ale v těch terapeutických módech fakt jako domluvíš, hmm. až domluvíš, až chceš domluvit. Do té doby je to tvý třeba úplně. A to by byla sakra dobrá babička, opravdu indiánská, kdyby tohle uměla. Ale já už babičky nemám, takže uh, já tohle nemůžu teďka říct, jak by to bylo. Martin tady zmiňoval jako mluvení na, na veřejnosti. Co jsou ty nejčastější problémy, se kterými se na tebe tvý klienti obracejí? Hitparáda jsou vztahy. Velká vztahy. Vztahy partnerský, velký vlastně jako věci. Uh, pracovní věci, hmm, hodně taky jako vrcholových nějakých sportovců, který vlastně, když fakt šlápnu do té nejvyšší ligy, nevím, NHL, profíci, když mám nějaký online s chlapama a takhle, tak říkají, že ten tlak je obrovský, najednou vznikne hmm. smlouva prostě hmm. a ten tlak, co ty, ty nároky oproti těm Čechám, když přijedou někam, buď uh, jedou na sever, Finsko, Švédsko, nebo do, do NHL, tak říkají, tak to je úplně jiná restaurace. Typek říkal, my jsme jako nějaký mladěši, jo. Prostě říkal, já jsem přijel do Finska, jako že tam jako o mě měli zájem. A on byl raný trénink, jo, třeba o česti. A já říkám, no, tak a on byl taky vyjevený celou dobu, když jsem, víš, co se stalo, normálně na tom tréninku nebyl trenér, bylo tam jenom napsané, co mají dělat. A ty frajeři začali dupat, jako kdyby ten trenér tam byl. Já myslím, že jako u nás normálně, je, je bačka, dáme si pár gólů a půjdeme oni úplně, mhm, mm a pff, roboti. Že jako neuvěřitelná jako disciplína a úplně jiný, žádný for jako tady, jako to. Tak, to. Takže dostávám takové zprávy z různých uh, koutů toho, jak velká náročnost pro ty lidi to je, když se dostanou do nějaký vyšší jako ligy. A ona vlastně to trošku, jak se ptal, co jsou ty nejčastější témata, tak nejčastější téma je vlastně, že ty, si, li, ty lidi, si neumí poradit s tím, co je. To znamená, tebe něco tíží. Se můžeš vybavit nějakou mate, nějaký téma tady, doma, něco přesně udělat s blbě mikrofon nebo dobře a hned jako to. A vy to vyřešíte, protože to šikovně a odkomunikujete. Ale někdy se to na něčem takhle sekne a tebe napadá furt to samý řešení nebo žádný a vlastně se v tom trochu začneš vařit. Jo? Když se v tom vaří dlouho, tak přijde na řadu taky nějaké emoce a trošku třeba bouchneš. Někdy to pomůže a někdy to věc ještě víc horší. Takže lidi vlastně si neumí někdy poradit sami se sebou. Prostě od intimity, po vydělávání peněz, pozdraví, zdraví, po to, že to je zaseklý v rodině, po tom, že je nebaví to, co dělají, že mají idiota v práci a že na něj v open spaceu musí koukat, že ho někdo šikanuje, že ho chtějí vystřídat, nevím, a je dvojka teďka brankářská, co s tím má dělat, že, že bleje před tréninkem, protože má strach z trenéra. Vlastně neumějí vyřešit něco, co má jako takový domácí úkol od toho života. No tak s tím spolupracujeme, makáme hmm. na to. A bývá třeba často i ten tlak, že si uděláš sami na sebe, ten psychický příklad, hokejista podepíše novou smlouvu za hodně peněz a teď najednou má na sobě ten tlak, já dostávám 10 milionů dolarů, já musím hrát líp. Prostě. Jo, jasně, přesně takhle to je. Ty se zavážeš ničemu, ale, ale, vůbec ani to kolikrát nemusí být tak velký tlak od nich, Jo, protože oni si tě vybrali, protože už dobrý jsi. Jo? Hmm. Oni si tě nevybrali, protože jsi špatný. Ale to, co se stane jako v tobě, aby si nesklamal a ty rodiče a oni tě to, no tak to je jako, to se normálně jako by, by některý prostě celý dopolední a odpolední jako uh, trénování. No. A, to, a, a tohle je ale specialita fakt jako někdy jako nás asi Čechů, ta zvýšená sebekritika. My toho máme hodně, jo, ale to a hlavně ale u lidí, kteří opravdu jsou ještě jakoby dobrý, pak tady máme ty hesla, že samochvála smrdí, to je od těch našich super babiček a dědečků. A oni vlastně neumějí sami sebe jako ocenit a nějak okoučovat a nějak jako mít v sobě nějaký dobrý přístav takový zdravý sebelásky, že jako se vrátí z té tvý výpravy za tím mamutem a tady doma ti jako víte, ježíš, to je dobrý, že zbyl vůbec, že, že si se odvážil do cizí země, ne, tam je ty vole, zase si brusil pomalu, vole, nechytnu si nahrávku a Vlastně je tam takový jebací, prostě nacistický jako důstojník, který ti hned naloží, jak se vrátíš hmm. domů. A říkám, proč tam nemůže být někdo, kdo je s tebou kámoš, kdo tě ocení a řekne, ty ve, to, je, to, je skvělý, ne? že jsme vůbec tady. My se vlastně furt koukáme do toho horizontu, kde nejsme a srovnáváme se s lepší verzí sama sebe. A to vždycky prohraješ, protože lepší verze sama tebe je vždycky lepší. Hmm. Takže vždycky prohraješ prostě tenhle tu srovnávačku. Když jsme u toho sportu, tak Patrik, když tě představoval, tak kromě toho, že jsi mentor, coach, tak jsi taky sedminásobný mistr České republiky v karate, taky trénuješ karate. Tak popral jsi se někdy mimo mimo gym? No, jo, no, neřekl bych tomu popral. Dal jsem jednu takovou jako poloviční kopačku, protože jsem byl úplně uh, podělaný strachy. Uh, když, když mi bylo 19, tak jsem šel se svojí první holkou takový doprovodit jako na zastávku a. Pro, proti nám tenkrát nějaký dva ruským mluvící chlapy, takový podnapilí a já říkám, hele, tak na tě nebudem ani, takový hlučný, jo. Hmm. Říkám, na ty nebudu ani čumně. tak jsme dali hlavu dolů a jenom jsme šli, já jsem si takhle z té učebnice, z té vysoký a dostal jsem pecku do ksichtu, jenom jak jsem je míjel, ale on se, naštěstí se to svezlo, takže mě úplně netrefil a uh, řekli, ty nebudeš tady na tý té zastávce, to je moje zastávka. A já a já říkám, zdrháme. A ty jsem viděl, jak zmrzlou tu holku a říkám, hm, takže nezdrhám. Tak jsem se postavil a dal jsem takový louky, že jsem ho prostě na, do toho stehna, ale jak jsem byl podělaný strachy, protože to bylo fakt jako, hmm. fakt, já to vlastně nikdy neměl rád. Tak on se tak jako podlomil a já říkám, a ten druhý na mě jak čumě, říkám, tak teď mě zabijou. A on, uh, a šli. a odešli prostě, nic má mě, a já říkám, bože díky, tak to bylo hodně doma. Až pak říkal, ty tě mohli pobora, mohli tě něco udělat, seš magor. A já říkám, ty vole, co jsem mi tam měl nechat jako stát a sám hmm. utýct, to bych asi si nedal za rámeček. Takže to je jediný, co to jinak jako vůbec nejsem žádný pouliční rváč a právě v tom si myslím, že všechny ty chlapy nebo kluci, kteří se takhle někde jako vyrvali, tak by všem těmhle sportovcům z dali normálně do držky, nebo já bych se na ně rozhodně vsadil, protože jsou úplně jinde. S tou odolností hmm. nebo s těma prostředkama, který zapoje jako do toho. Tady jako když to bylo moc, tak někdo řekl jame. A tím to skončilo a bylo spoustu pravidel, co se nesmělo, takže dobrý. Podle mě to i jako vlastně o člověku něco řekne, jak se zachová poprvé, když se mu to stane. a, a protože někdo ti může říct, kdyby mě někdo napadl, tak to je jasný, budu se bránit prostě. Ale spousta lidí který i třeba i nějak cvičí, tak ve chvíli, kdy se to stane, tak podle mě zamrznou. Že mm. to nečekají, že se jim to nikdy nestalo. Mm. Je něco jiného jako v těle, je něco jiného jako na ulici. On je totiž hrozně jako důležitý, jak se to stane a jak moc je to náhlý. Hmm. Když to jako k tomu směřuje a ty máš chvilku čas, tak se ta věc yeah. ještě chová jinak. Když jde jako někdo pro tebe a ví, že si pro tebe jde, tak se možná postavíš, postaví hmm. ti vole, tak si řekl musím něco. jako A nějak ho vidíš, nějak se postavíš, ale když je to jenom do té někdo drkne na párty a hned hmm. dává... Hmm tak jenom aha, Jsi v šoku prostě. No, plně, nebo rovnou už vyplej, jako prostě. A, a, a tyhle ty borci většinou, kteří do toho jdou, tak jsou ty, kteří jsou zkušený, jako že se s tebou nejde Právě nějaký profesor z filozofické fakulty, že, no. jsou, jako, hmm. jo jako, to má takový ještě nějaký hmm. konstelace souvislosti. Obecně o té psychohygieně jsou to, když tak teď jako v úzovkách řeknu, jako výmysly poslední doby, anebo už jsou záznamy třeba i nějaké historie, že ať už třeba to přeženu jako naši králové, měli hmm. svoje nějaké jako šašky poradce, kteří vlastně jim radili i s těmihle věc a ohledně psychiky. Řešilo se to dřív? Já bych však do Řecka. Asi, hmm. protože uh, tam moc rád uh, jezdím a vidím, jak ta jejich civilizace a kultura, já teda vůbec nejsem nějaký dějepisec, jo, ale tam cítím, že byli fakt jako napřed. A ty Aristoteles a další, všichni tyhle ty filozofové, o tom vlastně mluví už v některých těch knihách, a takový to ve zdravém těle, zdravý duch a tak dále, tak k tomu mají právě hlášky o tom, že musíš jako tu péči, co dáváš tělu, musíš dávat taky svý mysli a svým jako emocím nebo pocitům, tak ten slovník byl možná jako jiný, ale o tom se tam jako mluví, že musíš, nebo v Indii, jako je ta yoga a všechno, že musíš vlastně umět jako zrelaxovat sám sebe, abys potom mohl žít ty své životní výzvy a zvládat doví co, tak vlastně nevím, jak, jako v Čechách naši králové, ale takhle, když vycestuju do, do světa kouknu se touhle optikou, prostě, a tak mi to dává velký smysl, nebo ty kultury, vlastně různý jako šamani a různý ty léčitelé, který Oni samozřejmě někdy ty lidi nechali zajít tu věc až do toho, že onemocněli, že se umíš tak zdrchat, že potom seš oslabenej nebo se ti něco udělá a tak dále. A to byl, oni tomu říkali, že to je rozhovor s Bohem, jako že trošku přijdeš na kobereček, hmm. když se onemocně a tam budeš trošku spytovat, jestli tohle tempo nebo to, jak žiješ, jako OK, tak bych to jako zjednodušil. Takže myslím, že psychohygiena je jenom teďka víc potržená červenou fixou, ale že nějaký prvky toho tady už byly. A myslíš, že se tím lidi opravdu takhle jako řídili, nebo o tom mluvili a jenom ty filozofové? Protože si nedovedu představit že nějaký jako obyčejní, úplně ty že na to dbali. Jo, ale teď se koukně, teď to řeknu asi ošklivě, já se koukně na naše nejchučí, jako když se koukne, jestli hmm. si hmm. tady jako nějaká třeba taková uh, třída, která nemá moc uh, peněz, jestli vlastně tady provádějí nějaký mantry a meditace. Kli, klidně jo, ale spíš by se mi na nějaký krabicový víno některý a tak dále. Takže. Uh, ono, jak to ten maslo s těma potřebama, že vlastně, když ti jde jako o život, tak uh, se nezabýváš úplně osobním rozvojem. No. Takže když někde trošku hraješ o, furt seš v tom, jak se dobře zabezpečit, nebo vůbec aspoň nějak skoro podprůměrně, tak některé věci vlastně pro tebe vůbec hmm. nejsou téma. Ty prostě jako žiješ to, co akutně potřebuješ. No. Jo, tak to bylo i vidět, že jo, a pandemii nebo takhle, prostě, že najednou nějaký témata, které předtím byly jako hmm. celkem na, jako prv, na, prvním místě, tak se najednou odložili někam jinam a spoustě lidem šlo prostě o to, že zdraví je nejdůležitější a pojďme se teď jako starat o tohle. No. Jo, jo, to, ně, něco to zaplo, no. Jo. Hmm, že jako Přesně tak, říkalo se, že jako ať už na sociálních sítích nebo obecně i v médiích, že jsme se měli jako moc dobře, že musela přijít nějaká ta rána, že aby jsme se jako zase postavili nohama na zem. Jo, jo, Tak ten, těch interpretací je asi spoustu, hmm. ale tahle se jako tadle se nabízí, no? tak lidi zjistili, jak, se, jak, jsou na tom ty vztahy, když zůstali doma, jak moc jim chybí nebo nechybí práce a přátelé a koníčka a tak dále, no. Hmm. Martin, tady načuk ten sport, ty tvoje sportovní výkony. Jak souvisí ty tvoje sportovní úspěchy s tím, že tě lidé vlastně považují za dobrýho mentora, za dobrýho kouče? Mm – -hmm, Jo. – Nebo že se si vůbec stal. Jo. Um, já si pamatuju chlapíka, který... <laughs> Mně to přišlo... Já jsem se už dávno vzdělával třeba, nevím, od od 23 jsem se začal na sobě nějak pracovat fakt jako intenzivně, chodil jsem na nějaký různý individuální sezení a různy, objížděl jsem různé semináře, někde jako něco, víc EZO, míň EZO, něco víc takového kouče jsem měl, všechno prostě jsem do toho nastoupil a všechno jsem si to chtěl zkusit. Naloudovali těma knížkama prostě Paulo Coelho a všechny tyhle ty věci, do toho nějaký buddhistický věci, říkám, jo, pojď, živote, ukaž mi víc pravdy, než moje máma prostě doma, učitelka ze základky. A tohle se vzalo kde? To nebylo od rodičů, nebo kde, bylo, kde se vzal tenhle No jo, ten tak zájem? když jako... Já jsem byl vždycky takový jako filozof a s kamarádem jsme furt jako přemýšleli o tom, proč některý lidi poslouchají Kelly Family a některý no, jako Beastie no, Boys no. a proč to mají takhle a proč tyhle holky chtějí tyhle kluky a tohle. A vezli, vždycky jsme vedli u toho takový sahlodlouhý jako diskuze. A ten jeden z těch mých trenérů, který mě hodně jako pušnul nahoru, tak uh, si přečet nějakýho oša prostě a, a říkal, Pavle, věděl jsi, že štěstí je stav mysli. A já... A když jsem jako chvilku se snažil vlastně a nějak jsem se jako pozbíral, uh, tak jsem pak... A dal, dali jsme si dvě pivka a pak jsme začali filozofovat. Tak si vlastně říkáš, jo, teď ono je to vlastně o tom, že když se v sobě cítíš jako dobře, což nemusí vždycky podmíněný, co všechno se děje okolo tebe, že to může být vlastně stav a pak teda... Takže oni do toho takhle ty mý různý vrstevníci nebo to vždycky dávali nějakou filozofickou omáčku a mě to bavilo rozvíjet nebo sám něco vytvářet. Pak to nasedlo na, na tu moji větší zvědavost, protože jakmile začneš mít trošku peníze, což já jsem z toho trénování pak měl, tak jsem říkal, no a pojedu sem a zaplatím si tohle a tohle. A, a tak, jsem, tak mě to hrozně jako zajímalo, to poznání. Já jsem byl jako zvědavý, co se se mnou stane, když to udělám, nebo když to přestanu dělat. Já jsem založil ve 22 ten klub karate a říkám, a já to chci fakt jiný. Klub uh, karate, vision. on byl jiný v tom, že já jsem byl první, si dovolu říct, že jsem rozdělil lidi podle věku a technické vyspělosti. Jo. V roce prostě jako 2000 furt chodili lidi do tělocvičně, tam byl ty šestiletý kluk, tam ten a černý pásek, bílej pásek. No, ve spoustě klubech to tak bylo. bylo já jsem to zažil. No, bylo vás tam 30, no. hlavně si zaplatil příspěvky a čus a nějaký tonda s bříškem a se stopkama. Tě tam nikdy tím neukázal, protože by mu praskla pumpa, ale uh, jako uh, prostě tě tam honil. No já jsem říkal, já udělám profiklub, já to budu dělat jako na full time a jsem sedmi na republiky a budou tam trénovat další mistři republiky. Takže jsem to takhle jako rozselektoval. A když se zakládal takhle nový klub, tak já jsem k tomu zase potřeboval nějaký know-how. Zase lidi, co podnikali. Tak jsem se jich ptal a oni mi dávali nové knihy, tohle. A ono to fungovalo, jako prostě všechno to začalo jako fungovat. A bylo, no, takže... Takže, ale takhle? k tomu, jak jsi to udělal, tak si potřeboval hodně lidí. Protože podle mě i ten důvod, proč jsou takhle jako všichni dohromady, tak je, že v tom klubu je málo lidí. Protože ve chvíli, kdy nemáš v každý tý věkový kategorii a v té jako vyspělostní dostatek lidí, tak s kým tam budeš jako spát? Já ti vysvětlím, jsem to udělal. Jo. Buď máš 30 lidí v tělocvičně, anebo máš 10, ale zaplatí to jako 30 lidí. A já jsem to udělal, že chci mít 10, ale tady vo Fifíka a vo Fifinku bude postaráno, paní Marie, pane Martine, pane Patriku. Takže oni zaplatili dvakrát tady příspěvky, ale my jsme se s nima vyšívali. A oni viděli, aha, tak to není žádný, jako, jaký kroužek, přijďte všichni jako a budeme tady. Ne, ne, bude jich deset, bude jich 12. A nebo jsou tam dva trenéři a takový. Takže hmm. zaplatili, ale byl tam ten, ten servis prostě. Jo, že jsi jich tam neměl teda tolik, bylo jich Jasně. tam míň. No, to ale... mělo limit, to právě Jasně. bylo to, co ty kluby. Přijď, jestli chceš třenat, tak přijď do klubu. A my máme třeba plno, tady už do té skupiny už to nejde, sorry, už jsme jako odmítali, že to bylo naplněné. Takže já jsem místo toho, abych dělal jako McDonald, že budeme mít prostě franchise, bude chyt 100, tak jsem chtěl, já chci mít Michelinskou restauraci jednu, tam bude 10 stolečků prostě, tam se napapáš, vždycky bude plno, a, a, ale hlavně u toho budu, a tam je trenerská rodina taky. Ne, že nějakému brigádníkovi, kterého neznám, dám dvě kila, on ti pak trénuje jako dítě, to nejcennější, co máš, jo, a on to tam někdo. Hlavně pobočka číslo 63, on tam někdo od, hmm. od, od šudla, jako. to jsem taky jako zažil, když jsem trénoval tyhle pobočky taky. No a nebylo to těžké na začátku těm lidem jako vysvětlit nebo ukázat, protože jak ty říkáš myšlenská restaurace, taky si neotevřu první restaurace a nebudu říkat, tady vaříme jak myšlenská, no, ale to je první žádný ocenění, tak jo, jako, já jsem, proč za to chceš pět tisíc? Jo, jasně, já jsem, uh, já jsem to udělal tak, že zaprvé jsem měl už nějakou klientelu, protože jsem trénoval jako individuály, hmm. takže ma, malý základ tam byl a pak jsem to udělal tak, že jsem udělal opravdu cool plagáty, tady byl ten plagát před 22 lety, že byl týpek černobylý, vykopnul takhle nohu a přijde na ten nábor, naučíme tě vole, něco sebeobranu a já jsem udělal komiksový jako plagác a že jim ukážu exibici s těma lidma, aby viděli, co jako umíme. Takže lidi přišli na Čumendu a těch jako před 21 lety tady nebyl nějaký úplně YouTubeka, tak tady oni viděli ty votočky a všechno malýho vandama. Tati, to chci, chci tam vejt. Tak, takhle jsme to jako udělali, že jsme neprodávali zajíce v pytli. A ono se to pomalu jako nabralo, to zase nebylo nějaký jako peklo prostě. Hmm. A předtím jsme probírali ještě ty bojové sporty, tak co podle tebe v dnešní době dělá z chlapa, chlapem? To je skvělý jako téma. Já si myslím, že vlastně vůbec těmhěm civilizacím chybí ten přechodový rituál, který ty staré civilizace nebo kultury měly, že ve 14 si absolvoval něco, u čeho se byl viděný chlapama z té vesnice svým otcem a dovíkem. Byl jsi u toho s dalšíma, který absolvovali takovou věc a byla velmi náročná a některé ty rituály byly i nebo zkoušky na hraně jako, ty, jako života a smrti. A když jsi u toho viděnej a ten chlap, který tě sleduje, mu 30, 40, to má za sebou, tak on moc dobře ví, na co si tam šaháš. A když to zvládneš, tak si vnitřně touhle partou uznanej. Nejen v sobě, ale i venku. Tady nevíme, kdy jsme chlapem, protože je to, když tě je 18. – No možná, možná to dřív nebyvala to braný u nás jako ta povinná vojenská služba, že mi přijde, že ta starší generace občas měla ten pohled, no ty jsi nezažil vojnu. – Jako určitě to něco dělalo, tak ono to možná bylo až moc zelený a některý lidi mají k tomuto. Já, já sám to, se mi to jako nějak vyhlo, takže jako… Dobrý, ale když jsem slyšel některý lidi, tak některý ty prvky, jsi tam bez mamky, tohle musí se za sebe postavit, parta frérů se do tebe do zobáku opřou a ty se tomu musíš nějak uh, umět, nějak tomu jako čelit. A jenom promiň, ty jsi se tomu vyhnul, protože ty jsi byl ještě ve věku, kdy jsi měl že jo, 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 jo. ale jak jsem hodně, hodně jako závodil, uh, tak jsem prostě hm, to udělal, takže jsi nemusel. jsem nemusel prostě, no. takže takhle. Ale chci říct, že... Hm, ta iniciace v toho muže byla pak jako byla daná. A protože to zmizelo nebo vymizelo, a z naší kultury to není, tak když ti klapne těch 18, nebo si uděláš řidičák, nebo máš první holku, přijou ti první prachy, tak ale můžeš být furt se, to samý jako je že se to, jo, to, ono ti klapne dl, 18, ty, ale nějak se s tím nepřičinil, jenom utek čas. Ale neprošel si ničím, že by se v tobě nějak probudila ta síla, ale hlavně, když je to dělaný, ta aktivita s tím záměrem, že ty si pro to, pro to chlapa v sobě jdeš, pro tu iniciaci, tak se to, a oni to mají dost dobře nakonstalovaný, ty, ty rituály, jako jeden z nich je třeba, že tři až čtyři dny ty kluci v těch 14 jsou v takových jako chýších, který mají jenom takový jako bambusový jako proutí a stojí anebo chodí. Čtyři dny nespíš, nemáš vodu, nemáš jídlo. Pak se to vode. Už tam kolabujou ty jako ty teenagři. A když kolabují, tak se stane co? N tak si neprošel. A má jako právě. Některé kultury dávají, že nejsi připravený, tak ti dají za půl roku, hmm. za rok náhradní termín. No ale ty si vylez ven a ještě si táhnul na nějaký kopec, nějaký balvan, na nějaký liáně a tam teprve to bylo jako ono. Ale ty jsi vlastně jako tam směl změněný stav vědomí. Byl jsi úplně na hranici vyčerpání. Ale něco v tobě, vlastně tam jako, tam umíral ten kluk a rodil se tam v přímém přenose v tobě ten muž. Jako to, by bylo, to se dá těžko jako vysvětlit, ale když někdo něčím takovým podobným jako prochází, tak uh, se tam dějou zajímavé procesy. Ještě si u toho viděnej. Čiže když vylezeš na ten Mont Everest, tak jedna věc, co se stane v tobě. Ale pak se vrátíš domů. No jo, fifíci, tak jste zpátky, jak jste neumrzli. No. A vlastně s tebou zase mluvěj jako s tím klukem. Znáte to, je vám 40 a máma tě má fury za malého kluka, protože tě vlastně neviděla u těch chlapských věcí. Ona tě vidí na tom v obědě u svíčkový a u buchty, prostě s čajíčkem. No a ještě jedna věc, jak se uh, hezky uh, zeptal uh, Martine, jsem chtěl říct, Patriku, mm. Martine že máš taky jeden pokus. A to jsou ty kultury, které dělali, jestli jste někdy viděli, jak jste zaliánu na té věži uvázaný a skočíte dolů. Tak to, ten, ta, ten zkouška byla z toho, že dole byla upravená úplně jako sametová hlína a ty jsi měl svým čelem udělat otisk do té hlíny. A měl jeden pokus. Byl, učili tě, aby jsi udělal dobře to liáno, skákal si z malých vejšek všechno, ale ten den D byl jeden pokus a musel být otisk tou hlavou, do to, no tak buď jsi to udělal na Petra Novotního, to znamená jako, že si tam dal víc té hlavy a skončil, nebo se prostě poranil a už se ani nechodil, nebo si se fakt zabil. A nebo ses nedotk. A když ses nedotk, jeden pokus nedotk, tak tě nazvali nemuž. A to znamenalo, že si neměl právo na sex, na intimitu, na ženu a dělal si nejpodřadnější práce v té vesnici. Na to se sakra připravíš, když ti ještě nás. To máš jiný fokus, jinou pozornost. Tam jde o něco jiného, než aho, ale dneska asi na trénink nejdu. To je jiný. Celá vesnice na to kouká a ty máš jeden fokus. Jde ti o život a jde ti o celý tvůj budoucnost. Jo? Tam se zmobilizuje něco, co tahle novodobá společnost vůbec jako nezná, ale v každém to je. Kdyby si všem vzal mobily, přišla nějaká další apokalypsa a začalo se tohleto dělat, tak bys viděl, co lidi v sobě najdou jako za velikánství. V to, v to jako věřím. No, tak když v dnešní společnosti se to tady neděje, ale asi nám to trochu chybí, tak jak to řešit? Protože asi nebudeme tady skákat z liány, nebudeme ani čtyři dny stát v nějaký, nějaký kleci. Tak jak to vlastně, aby to se dělo na dnešní společnost vyřešit? Jo. Eh, oni se dělají různý modifikace, jemnější tyhle ty věci, kde ty zažiješ... Eh, Možná menší intenzitu, ale zase jsi takhle novodobý, jako moderní, jako chlapík, takže ona ti bude třeba stačit. A třeba absolvuješ jenom jako, že budeš třeba víkend v přírodě? Stačí to? No, tak byli jste někdy bez mobilu, jenom se spacáčkem, bez nějakého, bez vody, bez jídla, víkend. Někde v přírodě. Ale nemyslím jako v Krčáku tady u metra. Aha, tak jako víc, jako. Víš ono? co se sebou, víš, on je tam jako, jako nude. ne žádný vohýnek, nic, jen tam si. A já jsem měl na sezení týpka, který jako, jako, hodně si uměl jako šáhnout, velký podnikatel, dobrý, a takový chlapák, jo. Za dva roky si neudělal čas. Říká, on to nějak jako nevychází, on je, to, on je to, on je to nepohodlný. Ty si fakt musíš je. udělat čas a je to takový, Otevře se tam to prázdno. Ale pro někoho to může být i ten týden ve tmě, kdy máš na papání, všechno, jenom prostě ne, ne, jako nekoukáš a tam, tam se potkáš se sebou, protože nedostává ta mysl nažrat těma podnětama, protože na tom jedem. Uh, může to být někdy i nějaký takový jako, když jsi byl u těch bojových umění, nějaký takový jako zápas, takový třeba víc. Víš, jak se ty, oni se ty vlastně tyhle ty věci hrozně chytly, protože tam se to děje ty, ty chlapy, ty, co jdou do, to jsou takový novodobí gladiátoři, tam se to stane, tam ti opravdu jako můžou ublížit, tam tě můžou zabít, když tě blbě trefí třeba. Takže, a teď všichni zase na tebe koukají. Já myslím, že se to inscenuje někde na nějaký takový vyšší úrovni vědomí, že tohle to přesně je to, co nám chybí a lidi si to některý muži, některý hmm. typ mužů proto jako chodí prostě. Tak jenom takový dotek, že to to je a pak jsou vlastně různý kurzy a lidi, který se tím touhletou tématikou zabývá. Takže když dáš přechodový rituály pro novodobího chlapa někde na internetu, něco se asi to... Já, já dělám pro chlapy uh, vlastně takové výjezdy na, na, krétu, takový týden, prostě jenom vždycky jako pro 12 chlapů a to si myslím, že je tučná záležitost, co tam jako spolu jako tvoříme a na co si šáhneme, hmm. tam se dostává. Je, je to, jenom, je to jenom o těch fyzických věcech nebo i těch psychických? To, je, to musí být pro mě to kombo. Hmm. A hlavně tvé fyzické věci nikdy nevodlepíš od toho psychického. Ještě nechám vyběhnout kopec s druhým chlapem na zádech, tak u toho budeš zažívat nějaký stavy psychický. Ale není to a priori o té výkonnosti, že jako musíš mít ten výkon. Je to o tom, že... Lidi, co mají umějí velký výkon jako fyzicky dobrý, ale umějí taky se fakt odevřít a mluvit o svých bolavých místech. Oni, víš, když se chlapi nejdřív se říkou, tak jako jsem v pohodě, jo, dobrý, no, tak stará, vole, otravuje, no, zvládám, no, někdy čumím po jiných, dobrý, no, párty, vole, to. ale vlastně se nic nedozvíš. Říkám, to je všechno, co no, bys jako chtěl. A, ale když potom vidíš, že první najednou vidíš slzy, protože mluví o něčem, že se s ním třeba zacházelo doma nějak blbě, hmm pak to vyvolá nějaký pocit u toho druhého, u třetího. Ten si vzpomene, že vlastně to taky neměl lehký. Ten si vzpomene na to, jak se sebou nechává zametat v práci a najednou se jako, jako dojmou, otevřou. Ale to se děje, až když ten kruh je opravdu, že jako věří, že tohle tam můžeš pustit a že nikdo se ti nevysměje nebo někdo. To musí být úplně nejvíc safe místo, a to tam to chvilku trvá, než vybuduješ s chlapama prostě. A někdo musí začít. Někdo musí A někdo mít, musí mít. začít, ale někdo tam jede, aby jako začal, takže oni nezdržujou, hmm. když jedeš takhle. Ty A... si sám rád zkoušíš různé věci, tak jsi si určitě zkoušel i nějaký tady ty kurzy nebo přesně tady ten přechod. Co ti přišlo takový nejbližší tomu, nebo to, kde jsi opravdu cítil, že by to mohl být ten přechod do té dospělosti? Hmm. Hele, ono, já si nemyslím že by všichni měli dělat tu samou věc nebo všechno jo, protože pro někoho. Ono to točí, hele. Pro týpka, který má uh, para paraglidingovou uh, nebo nějaký skoky s padákem jako agenturu, jo, a má 1500 přeskok, seskoků, se skokuju, tak jako říkám, hele, pole, půjdeš a se skočí z letadla. A on, no tak to je v pohodě, <laughs> tak, takhle asi. <laughs> uh, takže to ne to. Takže a některý lidi, já miluji být sám v přírodě. Hm, dobře, takže je vlastně dobrý, aby to bylo trošku jako ušitý, jako trochu na míru, že hmm. když ty se zblázníš, když budeš chvilku sám v lese, tak možná šup do lesa s tebou, jestli pro tebe je to v pohodě, tak ty možná budeš muset se s někým třeba, nevím, ponufat s boxerkama, nebo, uh, nebo nějakou jinou záležitost, nebo právě nějaký odříkání, nebo v čikungu se stojí stromy. Stojíš na místě, máš zavřený oči, ruce podél těla, decháš a stojíš. Já jsem takhle stál, když jsem to trénoval, tak jsem stál dvě hodiny, víc ne, ale jako v rámci toho cvičení je to tučný. Bolí tě paty, trapézy a stojíš, no. Jako nesedíš medy, to je ještě něco jiného. Hmm. Stojíš, prostě se vozvetví tělo a ta psyché taky řekne, vole, nemohli bychom dělat něco jiného. Nesmí se hejbat. Hmm. A ten můj mistr byl dobrý, on stál prostě pětihodinový, sedmihodinový stromy, jo. A já říkám, on třeba cvičil jako 15 let, každý den, a říkám, Vašku, hele, můžu, ne, nemáš někdy chuť na to jako vysrát? Co, někdy co, čikung, hele. A on, Pavle, já takové myšlenky vůbec nemám. Ale řekl to tak, že si nenašel jako Grampoch, jakože takhle, on je chodící čikung, někdo, jako byl takový, jako prostě. Takže vlastně, jenom abych to zkrátil a dokončil, bylo, že je dobrý se trošku s tím chlapem vlastně pobavit co by mohla být ta aktivita, kde on by si jako, co tě vlastně zapíná, kde se tě rozklepou ty kolínka, že to je o tom se taky trošku jako o tom pobavit, co by to mohlo být a trochu to udělat jako na míru. Ale pak jsou nějaký sety, které by mohly být univerzální, že si šáneš na to, na to, na to, mm -hmm. na to, jakože na té kreatě nevím, někam musíš doplavat, někde musíš vydržet nějaký nepohodlí někde musíš třeba říct o sobě něco, co se ti hodně nepovedlo. A takový jako set, ale tam je to spíš celý jako prožitek, než že by to byla nějaká jednorázová iniciace. když totiž, to je právě důležitý, ono, když, čím víc je to, že chceš něco, takového tomu říkám, jako kvantový skok, tak ale za to zaplatíš nějakou, nějakou, daň. Čím více lidi chtějí něco rychle, aby se s tebou jako stalo, jakože teď jsme jako netrpěliví. Čím méně to chceš dělat postupně, tak tím zaplatíš. Tak třeba, jo, můžeš skočit z 10 metrů do vody. A nebo začneš každý den po pěti centimetrech si to zvyšovat. Ale bude ti to trvat půl roku, když se hmm. třeba toho bojíš. A někdo, ale když skočíš z 10 metrů, tak můžeš taky blbě dopadnout, nebo si vyrazit hodně dech, nebo udělat něco z páteří. Tak jenom, že vždycky ty urychlováky si berou nějakou daň. Takže bych to ještě rozdělil, že jsou možná takový víc, v čase iniciace, že to trochu díl trvá a to má taky svý kouzlo, anebo že to je prostě teď skočíš ten jump, nebo prostě vydrží s něčím hmm. a tak dále. Tak my se tady o tom celou dobu bavíme, že to člověka nějak změní, nebo, mu to, nebo ho to dostane do nějaký nekomfortní situace, prostě, že se šáhne na nějaký dno, nebo prostě pozná hmm. něco jiného. Za účelem, aby lépe sám sebe poznal, aby byl trošku lepší. Takhle to aspoň chápu. A stane se někdy to, že to má opačný efekt, že ten člověk hmm. jako vlastně hmm. pak je horší, že i třeba ty sám si řekneš, ty jo tak tohle jsem možná neměl dělat. – Jo, určitě. Dobře, hezká otázka. Jo, právě to je, to je na tom to, co to dělá tou iniciací, že tam je riziko, že se s tebou stane něco, že tě to poškodí, že se v tobě něco zlomí, úplně nějaká velká frustrace tě přede vlakem, že si nebudeš věřit. To, znamená, to je to riziko, který jako podstupuješ. Právě někdy mluvil o nějaké zkušenosti v Peru jako s Ayavaskou a dalšíma věcmi. Ty vlastně nikdy nevíš, co to s tebou jako udělá. Tady jsou lidi, vždycky paušalizují, že se dvakrát napili. No, ono je to takový, hmm. kam ty se napiješ jako stokrát, hmm. tak možná budeš vědět, co to všechno. A to se napil furt stokrát. A napil se ty, Nenapele se tamhle Máňa a tamhle Rodrigo, protože oni mají za jiný procesy, ono to vždycky nasadne jako na tebe. Takže ano, když lidi nejsou určitým způsobem připravení na nějakou zkoušku, tak se může dít vlastně, jako by ten bad trip, ale ten, o kterém mluvíš, že, že, tě to zlomí a že to pochroumá. Protože když jdeš na závody v tom fajtu, a když nepřipravený nevíš, dáš tam toho kluka, co třikrát byl na tréninku a teď ho někam postavíš, jako kdyby se to takhle to... Tak tu, ten zážitek tý zkušenosti nese úplně jinak, než někdo, kdo na to trénuje, ale taky prohraje. Ale ví, co se mu asi bude dít. Ono tam pak dojde, ten šok vlastně někdy může vytáhnout něco, co si vlastně vůbec vytahovat jako nechtěl. Takže dobrá otázka, díky za ní. No... Teď jsem to trochu možná pochopil, že jsi to stáhnul na ty psychedeliká. Ne jen na to, ale já jsem to myslel spíš jako na ty, na, na ty fyzické věci. Třeba. Jo, já jsem hmm. dal jenom příklad, právě jo, jo. jsem uvedl i ten, i ten fight. No jasně, spoustu věcí může mít i ten druhý jako efekt, když se to dělá blbě, nebo nejsme na tu zkušenost připravení. A stalo se to někdy tobě? Nějakému tvému klientovi? Že vloženě. Hmm. Ne. Jsi i pak třeba ty zpytoval svědomí, že jsi říkal, ale ten člověk na to nebyl připravený. Jo, pamatuju si na jednoho klub, kluka z klubu, že jsme dělali takovou jako aktivitu před fakt mnoha lety a já jsem nepohlídal to, že on vlastně, tam je vždycky důležitý, že třeba tu věc můžeš zastavit. Takže třeba, já tě budu plácat po zádech, jo. Od nule do 10, nula takhle a deset budu dávat to. A ty se učíš najít tu míru, kterou sneseš, ale taky sebeláskou nějakou hranici, řekneš, Pavle, to už stačí, dík. A tím to končí. Já absolutně budu respektovat, kdy ty řekneš stop. Jenomže on zmrznul, když mu ostatním dávali takovou, jako prostě jsme měli jako trénink odolnosti. On zmrznul a vlastně v tu chvíli jako nemohl říct to, že to je jako moc. Hmm. Takže to chvilku jako, takže dostal dvě navíc, který už dostat nemusel. A museli jsme to trošku jako rehabilitovat a dát si s tím jako, dát mu nějakou pospéči. Takže jo, jako určitě jsem někdy udělal nějakou jako chybu a učím hmm. se furt, aby se to už jako nedělo, ale mám to v zážitku, no. No a když už si teda ty psychedelika, tak co ty si vyzkoušel a jaký si myslíš, že to mělo na tebe vliv? Jo, já vlastně někdy v tomhle veřejném prostoru trošku jsem jako opatrný, protože se k tomu tahle společnost stahuje různým způsobem, takže v tom chráním jako sebe, ale když se můžu bavit o těch svých výletech jako do Peru, tak to, co mě nejvíc překvapilo, byl ta škála toho, co to umí udělat se mnou a s těma lidma, který jsem znal, který jsem neznal, o čem o tom mluvili, jaký to může mít velký dopad na tvůj život, jak to taky vůbec nezabere. Vypěš nějakou lampu a nic? Protože ten tvůj systém někde, někde, se tak bojíš, že ono se to s tebou zase nepere. Ono, když to, tě to vnitřně nacítí, trochu ta anakonda řekne, hele, ty nejsi ready, tak ono to nic neudělá. Ty si to proležíš ve tmě na madraci někde za zpěvu nějakých ikaros prostě v Peru a to. Ale když seš nějak redy, nebo se to s tebou nějak domluví a vezme tě to do procesu, tak to je, to je magie, od, kdybych to měl zjednodušit na té škále od největších pekel a utrpení, co ti to nechá prohlídnout, až po největší blaženost, že orgasmus je proti tomu jako chudáček. Tohle je to všechno. A vlastně ono to jenom někdy zapne něco, jako kdyby to pozapínalo nějaký čudlíky v tobě, čeho je vlastně ta bytost jako schopná co vlastně jako, jako kdyby to byl spouštěč těch procesů, který v tobě vlastně existují. Ale já to říkám hrozně tak jako zjednodušeně, takže lidi, co tomu jako víc rozumí, tak mě budou určitě někde pranířovat. No a to není jen o tom, ale tak já mám tak nějaký čas a nebudem se o tom třeba bavit hodinu. tak je to tohle, ale umí to udělat třeba to, že nevím, se rozejdeš se svou holkou, jako, jo, a ona je smutná z toho ty taky. A ono ti to při té práci si oblíkneš jí jako na sebe, jako kdyby uh, si zvzal ten její jako život a ucítíš tu její bolest. Uvidíš sebe, díval se na sebe z její perspektivy, jak ona tě vnímala celou dobu, co si pro ní znamená. A v tu chvíli tvý srdce teda dostává docela čočku. Protože... A ty se nemůžeš schovat před těma pocitama té úzkosti a té bolesti. To je na tom, to co vždycky tady zaženem pivkem, nebo nějak utečem, nebo to nějak přesportujem, dáme si jogovou pozici 6. Tady to nevypneš. Prostě si zapnu tu atrakci a ona jede. Nemá žádnou možnost, jak to jako vypnout. Nacetí se třeba, jak se má tady matka země, co jí děláme. My jsme takový, víc, jako tady s tím vším uh, odpadem, jak se k tomu chováme, jak se chováme k vodě. Když za, zacetíš, že ta země nějaký živý organismus, stejně jako ty, akorát má jinou podobu. A ona, tup, jako avatar, tě jako to, pan z Avataru jako to nevymyslel jinak hmm. tak v kůlně, on se taky něčeho asi napil pro toto. Tak když se na to napojíš, tak můžeš zažít, nebo já jsem zažil jako obrovskou jako bolest, jako, ne, jako nebylo to kam dávat. Jako. Fakt to je těžký. Pak se na tom taky jako zvrací očistní věci. Lidi si vzpomenou na nějaký trauma, který vůbec nevěděli, že měli třeba na nějaké formy zneužívání. Uh, a lidi si myslí, no, tak to jsi měl nějaký haldy, tak dobrý. Ale hmm. oni pak třeba udeřej na, na tu rodinu a najednou se někdo jako přizná, že viděl, že někdo z rodiny ho přistihli před něčem, ale že to chtěli ututlat, že si přece tříletej kluk nebo holka nespomenou, ale tam to vypluje. No, a je to jako magický, mám k tomu velkou jako úctu a vlastně vždycky jenom jsem opatrný v tom prostoru, v tom mluvit, že pak li, li, lidem to padá do toho, že vlastně. Čemukoliv jako nerozumíme, nemáme s tím zkušenost, není to takový to bezpečný známý, tak vlastně řekneme, že to je blbost, nebo to nějak odsoudíme. Ale já lidi, lidi učím, ať se otevřou tomu, že život možná nabízí víc než jenom základní fotky na Instagramu, a co se psalo v učebnicích před sto lety. Hmm. Já trošku můj pohled, může být zkreslený, může být špatný. Můj pohled občas na psychedelika je takový, že spousta lidí to využívá, protože chce uniknout od reality. Hmm. A protože ta jejich realita stojí zaprt, mm. jsou prostě nespokojený, mají, mají špatný život, mm. nejsou s ním spokojený, tak chtějí radši utéct. Mm. A ty problémy většinou v tom stavu pominou, tím pádem oni jsou šťastní. Tak si právě říkám, jak mi v mý realitě může tenhle ten únik jako pomoci. Jestli to pak nebude tak, že budu chtít vlastně pořád unikat od mm. té reality a budu si snažit si budovat tady tu psychedelickou jako druhou, ten druhý život. Jo, jo, jo. Uh... Hezká taky připomínka, na Netflixu jsou je nějaký dokument o nějakých čtyřech uh, psychedelických uh, prostě látkách a taky tomu terapeutickým settingu, který tam patří. Uh, třeba když tady byl ten posttraumatický syndrom uh, po té po větnamské válce, tak vlastně se pracovalo různě s LSD a takhle. A mělo to obrovský jako výsledky, nebo profesor Grov, k tomu má spoustu jako knih a dalších věcí a ohromně to umí jako pomáhat já to jako zjednoduším, ale budeš chodit pět let na terapie, anebo taky můžeš mít třeba rok nějaký session jednou měsíčně a ono to udělá třeba někdy podobnou práci. Ale důležitý je, jak vypadá ten setting, co je tvůj záměr, jestli to má být únik nebo léčivý proces nějaký věci. Jo. Hmm. My máme furt strach samozřejmě z té jako závislosti a z toho úniku. Jako, jestli to budeme používat jako únik, tak to bude únik a není to OK jestli to budeme používat jako léčivou věc, což třeba na uh, různých formách THC je přesně jako vidět, kdo je no mé, se chce cítit high a zdrhnout a kdo tím uh, může se dostat k nějakým příčinám nebo rehabilitovat nějaký bolístky v sobě a pak to odkládá a není s tím vůbec jako v kontaktu. Záleží, jak se to používá. No. Tak, uh, to, takže doporučuji o tom někdo ně, nebo něco vlastně vidět, že ti to dá nějaký širší kontext. Vlastně proč, co v tom jednom dokumentu bylo, Vidět je, oni ty lidi ale potom na tom uvidějí nějaký aspekty své nesvobody a zjistí třeba, ale já nechci dělat uh, tuhle tu práci, to je jaký v pohodě, ale pak třeba řekneš, že to byl problém ty Ameriky, ale já nechci do té války, do nějaké větnamské války, Pro, proč budeme válčit? A ono, když se takhle trochu probudíš, jenom o trošku jenom vlastně zaří a já tam si co budu dělat, budu střílet po nějaký větnam, a kvůli tomu, že někdo nahoře, ať si to vyřešit von, tak oni jsou pak méně odvaladatelní a proto oni to dali mimo ten legální rámec, nebo vůbec celá ta kategorie jako hippie, jako že byli svobodomyslní, jako dokud nikomu neubližuješ a jsi OK, tak ale oni pak už ne, ne, neposlouchali lidi. Ale ne, nešli do jatek a to mi přišlo, že bylo hodnotný, tak to dali mimo a hned si byl nezbeda, že si to dál, takže to ale teď jsme to rozběhli někam uh, trochu jinam. No, ty jsi to podle mě řekl dobře, třeba u té zkušenosti s Ajuhaškou, my jsme tady měli už hosty, se kterými jsme se o tom bavili, byli to třeba MMA zápasníci. A pamatuju si, že jeden tady řekl, uh, zrovna přímo na tohle, uh, doporučil to všem. Ale nikdy mi jako napíše někdo, me, tak si to vole, zkus, jsem matka <laughs> samoživitelka, k čemu ty rady? Když se vrátíme k tomu školnímu systému, když ti něco nevyhovuje, jak proti tomu rodič, který třeba teď má dát dítě do školy, může bojovat? Ty generace, které jsou dneska v těch školách, tak to je jako úlet je udržet v nějaký pozornosti, protože jsou vysmažený z těch desetivteřinových nastříhaných videí. Ten kontrast z toho, že, že, jako nechceš to, ona nevybouchla, nemá s nikým sex, nikdo se nepodělal, nemá to zrychlený titulky. K jaký je ten rozdíl uh, od těch prázdných frází, jako život je volba, skvělý pocit je zadarmo k dobrýmu koučovi? Myslím si, že je hezký mít zážitek toho, že jsi sobec, že cítíš, že ty vole, to jsem fakt moc, Proč ono to určí, že tohle nechceš.